To je dobře, ano. To je dobře, ano. To je dobře. Pust, sedni. A ty. To je dobře. A ty ke mně. A ty. Ke mně. Sedni. A je dobře, ano. To je dobře. A ty pust. A ty. Pojď, vylezej. To je dobře, ano. A je dobře. To je dobře, ano. To je dobře. Vylezej. Ano, šikovná. To je dobře. Ano. To je dobře. Pust. A ty sedni. Krozej, a ty. Krozej. To je dobře. A ty krozej. A je šikovná. To je dobře. Sedni. A ty lehni. A ty lehni. Sedni. A ty lehni. A ty lehni. A ty stůj. A ty sedni. Oj. A ty. A ty